Žena, která špehovala sama sebe. Janina Turková, matka tří dětí, poobědvala dne 1.10.1996 houbovou polévku s nudlemi, guláš s bramborem a červenou řepou, hroznové víno místo moučníku. Před 40 lety 19.2.1956 také měla obyčejný a výživný oběd. Teplou klobásu s krmskou hořčicí a chlebem, jablečný kompot, kousek oříškové čokolády a sušenku. 21.3.1973 dvakrát zazvonil telefon, ale nikdo se neozval. 21.6.1976 našla na ulici nové ponožky. Elastické, dětské. 15.8.1981 přenechala synovi lístky na maso. 2.1.1982 jí dcera přinesla pár jablek. 7.12.1983 jí její bývalý manžel přinesl dvoje přečtené noviny. 3.2.1985 u ní zaklepal na dveře neznámý muž. Spletl si byty. 3.1.1997 ochutnala u přítelkyně čipsy. 1.2.1998 se podívala z okna. Uviděla, jak z auta Volvo vystupuje tlustý starý Rakušák. Stále se něco děje. Děláme spoustu bezděčných věcí a ani nedoufáme, že si je zapamatujeme my sami, natož jiní lidé. Neděláme je proto, abychom si je zapamatovali, ale protože jsou nezbytné. Časem bude zapomenuto vše, co jsme dělali v každodenním schonu. Janina Turková, žena v domácnosti, přes půl století sledovala právě to, co je všední, a tedy nenápadné. Jako první se o tom dozvěděla její dcera. Po matčině smrti roku 2000 otevřela Eva Janečková skříň a spatřila hromady sešitů. Sešitů tam bylo 728, ale později se zjistilo, že jich je ještě o něco víc. Vyšlo najevo, že matka si zapisovala všechno, co dělala. Stále, den za dnem, od roku 1943 do roku 2000, si zapisovala. Kolikrát denně zvedla telefon a kdo volal? 38 196. Kolikrát někomu telefonovala? 6257. Kde a koho náhodou potkala a řekla mu dobrý den? 23 397. Kolikrát se s někým sešla? 1922. Kolik dala komu jakých dárků? 5817. Kolik jakých dárků dostala? 10868. Kolikrát hrála bridge? 1500. Kolikrát hrála domino? 19. Kolikrát byla v divadle? 110. Kolik viděla televizních pořadů? 70042 a podobně. Po 57 let si zapisovala a počítala všechny dýchánky, výlety, taneční večírky, nalezené předměty, dopisy, přečtené knihy, návštěvy kin, nocování mimo domov, kdy ji kdo navštívil, kdy ona někoho navštívila, snídaně, obědy, večeře. Nejprve vedla jediný sešit pro všechny věci dohromady. Později byl každé rubrice přidělen zvláštní notes. Nezapisovala každé jídlo, v tom případě se řídila určitým systémem. Jeden rok zapisovala všechny snídaně, další rok obědy, ještě další večeře. Po 3 letech znovu snídaně. Díky tomu známe 4463 snídaní, 5387 obědů a 5936 večeří Janiny Turkové. Zaznamenávala i televizní reklamy. To zde byl pořad černobílý nebo barevný, a na jakém typu televizoru ho viděla. Líbilo by se to filozofce Jolantě Brachčajnové, která popsala metafyzický rozměr každodennosti. Základem naší existence je bezděčný pohyb. Nesmíme se smířit s rolí neuvědomělého vykonavatele existencionální činnosti. Ve vlastním zájmu musíme smysl každodennosti pronásledovat jako zločince, napsala vědkyně. Janina Turková, občanka Krakova, si počíhala na svou každodennost. Přestože přečetla 3517 knih, nečetla žádnou od Jolanty Brachčajnové. Ale z vlastní volby se sama intuitivně rozhodla svou každodennost rehabilitovat. Každý sebebanálnější fakt z jejího života dostal v deníku své číslo. Zapisovala si, ve kterém kině byla. Když umíral Stalin, byla Janina Turková na filmu Fanfán Tulipán. Přišla do kina ještě za Stalinova života a odešla po jeho smrti. Dcera začala sešity číst před půl rokem a dodnes neskončila. 13.12.1981. V den vyhlášení výjimečného stavu měla Janina Turková k obědu omeletu narychlo
a suchary. Položka číslo 2124. Navštívila ji dcera s manželem a dětmi. Ohlášené návštěvy. Položka číslo 3605, sešit 237/2. Přinesla dřevěné bedničky a překliškové krabičky od droždí na podpal. Obdržené dárky. Položka číslo 5184. Když děti a vnuci odešli, kdo si nenadále zaklepal? Neohlášené návštěvy. Položka číslo 3606. Jelikož jsem nevěděla, kdo přišel, neotevřela jsem. Dívala se na televizní pořad Až nám Polsko přikáže. Recitál Adama Zvěrža. Položka číslo 11986. Byla v kostele, viděla 17 lidí. Osoby potkané náhodou. Položka číslo 58213 až 58229. Večer dočetla Zeldu od Nancy Milfordové. Položka číslo 2435. Na zítří začala číst Skalpel má dvě ostří. V den 10. výročí vyhlášení válečného stavu 13.12.1991 měla k obědu kotletu s bramborem a smaženou cibulkou, celerový salát a koláč z lístkového těsta a poté vypila lahvičku ochucené krynické minerálky pomeranč a kivy, ovoce z dovozu. Od konce války bydlela v dvoupatrovém domě z 19. století v Krakově, Parková ulice 6. Nejprve s manželem a dětmi, poté s manželem, poté po 30 let sama. V přízemí měla 3 okna do ulice. Když se z nich vyklonila, viděla Podgorské náměstí s kostelem a vpravo park. To byl její mikrokosmos. Důležití byli lidé, kteří tamtudy procházeli v dosahu jejího zraku. Osoby viděné náhodou byly lidé, které znala osobně nebo od vidění, na ulici je sice zaznamenala, ale nikdy si s nimi neprohodila slovo. Nezaměňovat s osobami potkanými náhodou. Do této skupiny kvalifikovala ty, s nimiž vyměnila slovo nebo pokývnutí. V součtu zahlédla náhodou poblíž svého domu 84 523 známé osoby. 7713, Parková ulice, vysoká statná blondýna, která pracovala v hokinářství v Limanovského ulici. 7685, Parková ulice, jedna paní, trochu podobná žábě. 7756, Parková ulice, Aniela Ryšková, dříve omylem zapsaná jako Novaková. 7908, Parková ulice, jeden roztomilý chlapeček. 17110, Parková ulice, Eva, Evička a Jacek, Jacuš Rodakovi s dceruškou, dříve nazývanou Mimino. 19539, Podgorské náměstí, jedna novomanželka s jedním vlčákem, měli 3. 19945, Parková ulice, moderní manželství. 69896, Parková ulice, dívka velmi podobná Gréci Kolmenaresové, herečce ze seriálů Maria a Manuela. 80825, Parková ulice, Sulichová se psem Myškem, dříve zmíněným jako pejsek. 18.9.1998 ráno seděl v autě Vysockých zaparkovaném na ulici Vysocky se ženou. Ale Vysocká to nebyla. Janina Turková věděla hodně, byla však diskrétní. Svévolně interpretovat fakta by si nedovolila. Nikdy by netvrdila, že se někdo v noci procházel s milenkou, když tak s dámou, o jejíž existenci manželka dosud neví. Několikrát zaznamenala, že ulicí prošel profesor Alexander Kravčuk. Někdy šla dorůstajícím dětem a později dorůstajícím vnukům na nervy. Nebyla dotěrná, ale ráda zjišťovala fakta. Když k nám babička přišla a uviděla mou novou kamarádku, hned se vyptávala, jak se jmenuje, říká vnučka Luisa. Proč tě to zajímá, babi? Ptala jsem se. Protože mě celý život udivovalo, že chce znát jména lidí, které viděla asi tak minutu. Zlobili jsme se, když sice tiše, ale neústupně trvala na tom, že musí vědět, jak se jmenuje můj kamarád, vypráví Eva. Začala se rozčilovat a tvrdila, že naše generace klesla hodně hluboko, když můžu sedět v restauraci u jednoho stolku s nějakým klukem a nevědět, jak se jmenuje. Janina Rozená Gurtlerová toužila vystudovat farmacii. Bylo jí 18 let, když vypukla válka, a tak ani nestačila odmaturovat.
Její matka byla v domácnosti a otec úředníkem v elektrárně a současně učitelem kreslení na výtvarném gymnáziu. Janina zůstala v domácnosti stejně jako její matka. Ale měla ctižádost. Například absolvovala kurz angličtiny pro pokročilé. Česlav Turek byl inženýr. Stavěl silnice a mosty, vyznamenávali ho. Byl fešák a ženám se líbil. Vzali se v roce 1941 a rozvedli se v roce 1958. Po rozvodu nadále udržovali přátelství. Do rubriky Obdržené dárky si zapsala, jaké časopisy jí přinesl. Zemřel v roce 1988. Měli tři děti, dceru Evu a dva syny, Leslava, Sazeče a Jurka, inženýra. Ten odešel do Rakouska. V Parkové ulici si Janinu pamatují všichni. Byla prý milá a nedávala najevo, že její rodiče měli v domácnosti služku. Organizovala mejdany, výlety a bridge. Pracovala jako sekretářka. Také nedávala najevo, že se jí stýská po manželovi. Eva říká, že po rozvodu si matka nikdy nepřivedla domů žádného cizího muže. Roku 1946 darovala manželovi na Mikuláše. Za prvé americké cigarety Chelsea, za druhé cigarety Baltic, za třetí svatého Mikuláše z cukrkandlu. To vše v želatinovém pouzdře. Nahoře zdobeném stříbrnou růžičkou a světle růžovou stužkou s přivázaným balíčkem amerických cigaret Raleigh. Když jí neznámá žena ve vlaku nabídla mandarinku, zapsala Janina jednu mandarinku do rubriky Obdržené dárky. Dárkem nazývala jak porcelánový servis pro 12 osob, tak polní kvítek od vnučky, i spropitné pro listonoše nebo odkrojky od šunky. Dárek pro psa divocha. Puntičkářské zapisování dárků však nenasvědčuje tomu, že by měla nesnesitelnou povahu jako například Thomas Mann. Mannovy deníky prozrazují jeho krajní egocentrismus. Zapisoval si návštěvy u zubaře, všechny své úporné zácpy, návaly krve do hlavy, návštěvy uhliče, spropitné pro služebnictvo, cenu vypitého vína a tak dál. Z Janiných zápisků je vidět, že byla společenská a měla lidi ráda. Ráda se účastnila oslav a obdarovávala své známé. Mlsání šlehačky na promenádě v lázních Rabka si zapsala jako společenskou událost. Dostalo číslo a bylo nakonec stejně důležité jako průjezd Fidela Castra městem, což sledovala z parku. Janina Turková svou každodennost objektivizuje. Pozoruje sama sebe zvenčí jako vlastní účetní. Když roku 1960 náhodou uviděla svého syna Leška na ulici s kamarádem, zapsala si to jako nestranné pozorování v Mimoděk, položka číslo 36364, Leslav, Lešek Turek a Bogdan Zalesky. Ani slovem se nezmínila, že jde o jejího staršího syna. Tato věcnost dceru šokuje. Otec prošel dvěma koncentračními tábory. První datum, jež Eva našla v matčiných sešitech, byl den otcova návratu z koncentráku. Ukázalo se, že Janina nenapsala nic, co bychom očekávali, například s Osvětimi se vrátil můj milovaný manžel, o kterého jsem si dělala takové starosti. Ne. Janina Turková si zapsala jen návštěvu Česlava Turka, Slávka, do rubriky Neohlášené návštěvy. Ba co víc, i o sobě píše ve třetí osobě. 23.3.1974. Bridge u Janiny Aťky Turkové v Parkové ulici. Ve skutečnosti nikdy nepsala o sobě. Pokud napsala, co jedla, byl to zápis o jídle, ne o tom, zda jí chutnalo. Pokud zapsala, jaký předmět náhodou našla, byl to zápis o tom předmětu, ne o tom, zda jí nález nějak potěšil. S dcerou přemýšlíme, proč její matka dostala nápad všechno registrovat. Možná to bylo nějaké trauma, říká Eva Janečková. Máma si před válkou v roce 1938 vedla deníček, ale babička ho našla a přečetla si ho. Deníček pak na dobro zmizel. Bylo tam pár vět o orgiích, kterých se zúčastnila se svými kamarády. Jenže těmi orgiemi bylo myšleno jen tancování na stole. Babička ji vynadala před nějakým chlapcem. Maminka potom napsala, že neumí používat správná slova, že slovo orgie asi znamená něco jiného. Po zneuctění intimního deníčku se 16-letá Aťka cítila jako čarodějnice předurčená pro hranici. Jako kdyby se mi do hlavy vylila krev, zapsala si. A od té doby se papíru přestala svěřovat.
Tajnosti Janiny Turkové se musely skrývat v zámlkách. Lidé píší deník z různých důvodů. Jan Lechoň si zapisoval každodenní události v rámci psychoterapie. Thomas Mann, protože rád zastavoval ubíhající den. Fernando Pessoa, protože chtěl předat svůj život lidstvu. A jeho hrdina, účetní Soares, protože lepší je psát, než se odvažovat žít. Witold Gombrowicz psal deník, aby vyřešil svůj největší problém já. Leopold Tirmand chtěl deníkem prověřit sám sebe, což je klasickým přáním lidí vypuzených na okraj společnosti. Pro Blaira Pascala bylo za pečlivé zaznamenávání každodenních událostí stylem, jakým pomalu umírá minulost. Proč psala deník Janina Turková, nevíme. Psychiatrovi by to bylo jasné. Obsedantně kompulzivní porucha. Rodině Janiny Turkové to jasné není. Kdyby tomu tak bylo, pak by stejnou mánii trpěl i Claude Monet, který po 21 let maloval lekníny na svém jezírku. Eva dále listuje v papírech, fotografiích a sešitech. Psala potají. Nechtěla, aby o existenci jejich deníků někdo věděl. Když odcházela z domova na nějakou návštěvu, zaznamenávala si večer, ukradem cosi na papír. Nezapisovala si žádné názory. Očíslované události nikdy neomotala žádnou úvahou. Uklidňovalo ji rozstřídění života do rubrik a každodenní připisování nových položek. V klasických intimních denících, které si po francouzské revoluci vedly dámy z městského prostředí, spatřovali badatelé roli terapeutickou, uklidňující, utišující. To každodenní zapisování mělo píšícím ženám poskytnout pocit bezpečí. Přestože se móda psát o sobě v 19. století hodně rozšířila, ženy to tajily. Vracela se Janina Turková ke starým zápiskům, protože cítila potřebu to vše znovu prožívat? Nevím, říká dcera. Nevím, říká vnučka. Nevíme nic, říká zeť. Když začala psát deník svého života, ještě jí nebylo 22 let. Krakov byl hlavním městem generální gubernie a staroměstské náměstí se jmenovalo Adolf Hitler Platz. S deníkem začala hned poté, co manžela zatklo gestapo. Pravděpodobně ho někdo udal, že pracuje v ilegálním hnutí. Byla tenkrát v 5. měsíci těhotenství se starším synem. Bydlela u rodičů v Sluneční ulici 4, v jednom z nemnoha předválečných královských bytů, které měly koupelnu. Dům obsadili Němci a nájemníky vystěhovali do Parkové ulice vedle Podgorského náměstí. Podgorže, to byla chudá čtvrť, na pravém břehu Visly. Adolf Novačinsky napsal, spatřit Podgorže a zemřít. Nebylo tam mnoho domů s kanalizací a plynem. Nebyly tam ani dlážděné ulice. Janina Turková si až do roku 2000 stěžovala, že její byt je studený. Cítila se tou čtvrtí ponížena. V blízkosti domu, kde bydlela, stála jedna ze čtyř bran geta. V červnu 1943 porodila Leslava. Za propuštění manžela chtěli Němci peníze. Sbírala je po příbuzenstvu a známých. Když dala částku dohromady, šla na gestapo, ale ukázalo se, že Česlav Turek už ve věznici v ulici Montelupich není. Odvezli ho do Osvětimi a nedalo se nic dělat. Každou knihu přečetla za 2,5 dne. Za rok 1943 jich přečetla 148. Když na podzim psala do svého prvního sešitu do rubrik Kino, četba, výlety a reví, vyhlásil guvernér Hans Frank, který úřadoval v Krakově, výjimečný stav. Od té doby směli policisté vraždit lidi libovolně. Neváhal jsem vůdci slíbit, že za jednoho Němce dám zastřelit 100 Poláků, zapsal si Frank do svého deníku. Těžko popsat náš smutek, poznamenal si 18.10.1943 varšavský občan Ludwig Landau. Ten den si Janina Turková zapsala, že byla v kině Umění na filmu Valčík lásky. 2 dny na to postříleli Němci lidi ve Vělické ulici a zatýkali čím dál tím víc. Janina už po 2 večery četla deník Catherine Mansfieldové. Tato anglická spisovatelka zemřela mladá. Většinu života proležela v posteli. Kdybych směla zvolat jednu větu k Bohu, zvolala bych: chci být skutečná. Janina Turková
se zřejmě k této větě vracela, protože kniha se dodnes na té straně sama otevírá. Němci předstírali, že život jde normálně dál. V říjnu změnili čas z letního na zimní, v Krakově otevřeli rybářskou školu, zorganizovali výstavu tkalcovských výrobků a také výstavu, která měla dokázat, že Chopin byl Němec. Janina byla pětkrát v kině a dvakrát na oslavě jmenin. Vždycky přinesla květiny. Došly peníze. A tak pili s rodiči čaj z páleného cukru, jenže to s čajem nemělo nic společného. Cukr se karamelizoval na pánvi do hněda. A když stuhl, rozpouštěl se ve vodě. Často jedli hlavně višňový džem. Oběd představovala voda s višňovým džemem a houska s višňovým džemem. Třeba si Janina myslela, že až se manžel vrátí domů, ukáže mu soupis toho, co se událo v jejím životě bez něho. Třeba si usmyslela, že dokud bude psát deník, Česlav bude žít. Proč tedy zapisovala všechno i později, když už měla manžela doma? Toho dne, kdy byl osvobozen Krakov, tedy 18. ledna 1945, pojedla černý chléb a zapila ho černou kávou. V noci četla Hermana Hesseho. Na zítří před snídaní udělala do sešitu tlustou čáru. Pod ní napsala Polsko, dříve generální gubernie. A ještě to, že snědla jednu karamelku. V kostele dala kostelníkovi na tác. 1955. 2 zloté, 1965, 5 zlotých, 1977, 10 zlotých, 1981, 20 zlotých, 1986, 50 zlotých, 1990, 500 zlotých, 1991, 2000 zlotých, 1991, 10 000 zlotých, 1993, 50 000 zlotých, 1995, 2 zloté, 1997, 5 zlotých. Potom přestala chodit do kostela. Po její smrti byly sešity přeneseny do bytu dcery. Obrovská vila stojí v sousedství po všechně známé pekárny, kterou řídí její zeť. Rodina vyhradila deníkům pokoj v prvním patře. Leží tam na policích i na zemi. Na hromadách podle ročníků. Dcera odhaluje nová tajemství. Jsou tady. Jsou tu pohlednice, které matka napsala, telefonuje mi. Jenže matka je nikdy nikomu neposlala. Díví se po chvíli. Ukázalo se, že existují pohlednice, které matka zřejmě psala jen pro sebe. Janina Turková z nich konečně hovoří vlastním hlasem. Pohlednice z března 1957, napsaná v době, kdy jí bylo 36 let, ještě před rozvodem. Nežádat mnoho. Příliš o sobě nemluvit. Pohlednice napsaná po Velikonocích 1976. Je po svátcích. Strávila jsem je dost příjemně s dětmi a jejich otcem. Od rozvodu už přece uplynulo 18 a půl roku. Pořád to nemůžu pochopit. V létě 1976, když jí bylo 55 let. Jsem v Rabce. Koupila jsem si noční košily. Budu ji nosit jako šaty, pokud si troufnu. Rovněž v létě 1976. Přišli jsme na návštěvu, ale neohlásili jsme se předem. To se mi příčí. Pohlednice z doby, kdy jí bylo 59 let. Kde se ve mně bere ta touha po něčem? Ten stesk. Musím se ovládat. Nedávat najevo, co bych potřebovala. V květnu 1981. Vedra. Toužím po něčem, co neumím pochopit a vyjádřit. Chtěla bych jet někam daleko za někým takovým jako já, jenže skutečnost nejsou iluze. Trčím v parkové ulici, která je naštěstí v létě moc hezká a jiná než ostatní. Červenec, výjimečný stav. Dovolená v rekreačním středisku Slava. Kousek odtud je základna tryskáčů. Rámus jako ve válce. Zažila jsem válku, když mi bylo 18. Radši na ní nevzpomínám. Pak pohlednice napsaná před 61. narozeninami. Mám ve své samotě kamarádku, mouchu. Když je v pokoji teplo a něco jím, poletuje kolem mě. Už několik týdnů. O 2 roky později. V neděli obvykle bývám sama. Čas plyne tiše.
Nic nechci, nic neočekávám. Bude tak, jak má být. Už se nebudu vzpírat. O rok později. Kolik je žen, které čekají na vedlejší koleji? Žiju nebo předstírám, že žiju? Tohle zapisování, tahle statistika mě má oklamat? Kdybych přestala zapisovat, musela bych se vrátit k sobě samé. Pohlednice napsaná půl roku před smrtí. Jsem na pomezí života a smrti. 78,5 roku života. Není proč se rozbíhat, je třeba spíš brzdit. Hodně jsem v životě vytrpěla. Metafyzika se mě držela skoro pořád. Často bylo těžké se s ní vypořádat. Chtěla jsem milovat, ale také být milována. A zde se narážela na velké potíže. Výsledek? Osamělost. 33 dní před smrtí. Ocitám se na špatné koleji. Můj optimismus hasne. Přichází rezignace. Tak blízko konce pluje má loď. Poslední pohlednice. 32 dní před smrtí. Včera mi spadl na zem ovladač od televizoru. Jsem zoufala. 11.11.2000 sobota. Poslední večer v životě Janiny Turkové. Strávila ho sledováním televize. Zemřela náhle. Infarkt ji porazil, když na zítří vyšla z domu. Chodci zavolali záchranku. Ještě k ránu napsala doma na lístek. Evičko, od 3 v noci mě moc bolí u srdce. Asi infarkt. Vzala jsem si prášky. Před 3 hodinou zhlédla. 71 040. Panoráma. 71 041. Slovo na neděli. 71 042. Hráči na vinici páně.